V minulém měsíci jsme vás informovali o opravách morového sloupu mezi Kralupáky nazvaným Štátue. Nadešel den D a došlo na osazování dříku sloupu. Architekt Jakub Rafl spolu s restaurátorem Pavlem Kytkou a panem Raflem starším začali s touto precizní prací již v dopoledních hodinách. Zrovna však začal velmi sichravý podzim a usazování sloupu znepříjemňovala velká zima a především vítr. Pane Rafle, jaký máte pocit při skládání vašeho restaurátorského díla? Je to práce, která vyžaduje zodpovědnost, takže v tuhle chvíli je to ještě před osazením. Stále stavíme a je to před zalitím vlastně čepu. Pomocí vysokozdvižné techniky, několika olovnic a značek přímo na sloupu, sochaři na několikrát dřík sloupu rovnali do přesných pozic. Uprostřed sloupu je zasazen antikorový čep, který začíná v těle sloupu a vede přes celou jeho délku. Co vás dnes ještě čeká? Tak dneska tady budeme do odpoledne, do takových 4 hodin, protože to, že osadíme sloup, to ještě není veškerá práce, kterou tady teďka budeme dělat, protože budeme osazovat ještě čep, který bude pokračovat potom do dalších prvků sloupu, který budou osazovaný teda zřejmě příští týden nebo ještě na konci tohoto. Na usazování sloupu se přišla podívat i inženýrka Bendová, která celou akci koordinuje. Paní Bendová, co bude následovat po usazení dříku sloupu? Tak po osazení dříku budou následovat ještě 2 osazení a jednak to budou další části hlavice a ty se budou osazovat v pátek a buď se bude osazovat ještě panenka Marie nahoru na ten na dřík a nebo jenom teda ty dvě části hlavice. A další osazení soch bude probíhat příští týden a to by se osazovaly 3 světice anebo všechny 4 sochy. Na kdy se plánuje slavnostní otevření tohoto sloupu? Tak finální otevření sloupu, to se počítá tak možná v listopadu, ale to spíš ještě se budou probírat takové detaily jako retuše, doplňování a takové celkové učesání sloupu. A to by se mělo konat nebo aspoň začít letos a možná se dodělá ještě příští rok. Uvidíme, jak nám dovolí počasí. V dalším týdnu proběhne osazování hlavic sloupu a do finální podoby už bude zbývat jen málo. Po dostavbě celého morového sloupu plánuje odbor památkové péče úpravu okolí sloupu. Vznikne něco jako malý parčík a sloup bude osvětlen.